Vítejte v pořadu otevřeně. Dobrý den. Našimi hosty jsou dnes poslanec sněmovny parlamentu České republiky Roman Kubíček, čerstvě zvolený znovu do krajského zastupitelstva. Dobrý den. Dobrý den vám i divákům. A Kateřina Jirousová, která bude mít v krajském zastupitelstvu premiéru. Měl bych asi říct, že vy jste za subjekt Stačilo a pan Kubíček za politické hnutí ANO. Je to tak. Takže dobrý den. Dobrý den. A vy budete společně tvořit v krajském zastupitelstvu opozici. Už je známý termín, přestože tam byla ta volební stížnost, která byla podána v Českých Budějovicích, tak již ji krajský soud zamítl a je svoláno ustavující zasedání krajského zastupitelstva na 24. října, takže tam se opět společně potkáte. No a mě by samozřejmě zajímalo, při té velké přesile, kterou v letošních volbách získala Občanská demokratická strana, jak vy budete jako opozice fungovat. První otázka možná, čím si to vysvětlujete, že nastala ta naprosto nevídaná situace, že z 55 mandátů jich 34 bude mít ODS. Možná dáme přednost dámě. Tak já myslím, že volby vyhrál především Martin Kuba, nikoliv ODS. Podařilo se vlastně uskutečnit dokončit v poměrně krátkém termínu i spoustu projektů, které mu pomohly vlastně i k vítězství v těch volbách. A nutno ale říci, že jsou to ale i projekty, které vznikly třeba i už za koaličního vedení předchozích vlád, to znamená ČSSD a KSČM, a teď vlastně dobíhaly. Další věcí je určitě jeho mediální úspěch na sociálních sítích, takže za to taky nutno pochválit nejen jeho, ale i jeho PR tým, který to skvěle zvládá. A že to byla drtivá porážka ostatních stran, asi nelze prostě mu upřít, ale myslím si, že to je hlavně úspěch teda té jedné osoby. Pane Kubíčku, měl byste k tomu co dodat? Ještě něco dalšího? Tak Martin Kuba potlačil značku ODS, to bylo jednoznačné a byl poměrně hlasitým kritikem jednotných věcí, které dělala vláda. On se tím netajil, fungoval velmi dobře. Malinko tomu napomohli povodně, Martin Kuba to opravdu uchopil velmi dobře. Na druhé straně pravda je taková, že spoustu projektů, které dneska docházejí, jsou vlastně pozůstatkem z minulosti a to načasování prostě vychází dobře. On to dobře uchopil, dobře to nějakým způsobem zargumentoval pro lidi a na poslední řadě vysál globál své koaliční partnery. Tak a teď vy budete mít tu obtížnou roli za této situace být v krajském zastupitelstvu opozicí. Jaká budete opozice? Začnu teď tedy třeba u vás. Já v každém případě jsem hlásil od začátku bez ohledu na výsledek voleb, který jsem neznal, že kdybych se stal opozicí, budu opozicí konstruktivní. My pochopitelně máme připravené nějaké požadavky, které bychom chtěli prosadit v rámci financování kraje, ale na druhé straně veškeré dobré projekty nebudeme bořit a naopak je budeme podporovat. Já i ze své pozice se budu snažit získat maximum pro jeho český kraj, protože to přenesení na úroveň parlamentu, na úroveň vlády, pochopitelně v tomto budu napomocen. Myslíte po příštích volbách? Myslím i teď. I teď můžete interpelovat ministry, i teď můžete tlačit na ministry, byť to není koaliční vláda, ale je možnost vystupovat na plénu a některé projekty podporovat. Uh-huh. Jaká budete opozice vy? Stačilo? Důrazná a důsledná a určitě také konstruktivní. Nebráníme se samozřejmě žádnému dialogu, pokud najdeme programovou shodu. Já nevím, do jaké míry jste mohli v minulém volebním období krajské zastupitelstvo sledovat, ale tam se odehrálo to, že hejtman Martin Kuba se domluvil se všemi stranami, že se scházeli ještě před tím krajským zastupitelstvem, uh-huh. Prodiskutovávali si věci, uh-huh. A byla snaha, aby pak už ty diskuze se neodvíjely přímo na plénu před očima veřejnosti. Přistoupíte na něco takového? Já si myslím, že to není špatný nápad se sejít před tím a prodiskutovat si nebo si nějaké věci zkrátka ujasnit. My jsme to dělali, pochopitelně jsme to dělali. Martin Kuba zase netajil svými projekty a on je s náma konzultoval. Projednával to dopředu, my jsme dávali nějaké připomínky a v každém případě mohu říct, že on je poslouchal a nějakým způsobem upravoval ty jednotlivé projekty. Já doufám, že v tom bude pokračovat, protože to přislíbil, protože ta role krajského zastupitele je malinko jiná než na úrovni vlády, to si musíme říct. A všechno, co se bude dělat pro občany jižních Čech a bude to pro ně přínosné, my podpoříme. Pochopitelně budeme hlídat finance, budeme hlídat přes kontrolní výbor jednotlivé kroky, které bude krajská reprezentace dělat, ale v případě toho přínosu pro jeho české občany nebudeme tomu bránit.
Ale chápete, že pro veřejnost je to dost nezáživné, když se ty střety odehrávají za zavřenými dveřmi? Možná nezáživné, a jak jste říkala, my jsme předtím teda v tom krajském zastupitelstvu neměli jako svoje zastoupení, nicméně probrat si ty body dopředu a eventuálně k tomu i si vlastně ty připomínky i připravit třeba do toho krajského zastupitelstva si nemyslím, jako že je úplně jako špatný počin, jo? Že se dozvíme o těch projektech v podstatě včas a nemusíme na ně reagovat úplně v tu chvíli, kdy se to dovíme třeba až na tom krajském zastupitelstvu. Nemyslíte si, že to byl ten důvod, proč ty ostatní strany neuspěly, že tam nevystupovaly na zastupitelstvu nějak kriticky, bouřlivě? To se tomu nebrání, podle mě to tam můžete kriticky vystupovat. Já předpokládám, že když si bude něco chtít Martin Kuba prosadit, takže i bez ohledu na to, jestli bude mít náš souhlas nebo ne z toho předchozího jednání, takže tak učiní. To znamená, že my se k tomu na tom krajském zastupitelstvu určitě vyjádřit potom můžeme. Já teď úplně nechci hodnotit to krajské zastupitelstvo, ale to znám z města České Budějovice. Tam k těm střetům občas dochází, protože ne vždycky najdete tu společnou řeč, to tak bývá. Nicméně ta zásada je eliminovat ty hroty v těch, řekněme, nedůležitých věcech nebo v těch věcech, na kterých je programová shoda. Tam to asi jako postrádá jakýkoliv smysl, ale pochopitelně můžete narazit na projekty, které pro vás nebudou zajímavé nebo ekonomicky můžou zatěžovat kraj a ta efektivita nemusí být taková, jak si představujeme, takže tam k tomu docházet pochopitelně může. To, jakým způsobem to předtím dělal v rámci svého jako kolečního vládnutí a eliminoval ty své partnery. No to je věc Martina Kuby, jeho šikovnosti, tak to je. Takže vy chcete být také šikovní jako opozice? Jednoznačně, musíme být šikovní. My musíme. Tak jsme na vás zvědaví. Samozřejmě uvidíme už 24. října. No a vy dva subjekty budete vzájemně nějak spolupracovat? Tak jak jsem říkala, pokud bude programová shoda a bude to pro vlastně prospěch Jihočechů, tak si myslím, že problém není spolupracovat. Myslím vás, vy jako opoziční subjekty. Na programové shodě samozřejmě. My spolu komunikujeme, my si voláme, ale v každém případě ono to na té krajské úrovni je malinko jiné, protože tady úplně se neřeší ta vrcholová politika jenom v tom, když potřebujeme některé věci, které budou stejné, například nedostatek lékařů, nevyřešíte intervencí v jeho českém kraji, protože pokud ty lékaři nebudou na trhu, tak je nebudete mít a maximálně si budete krás a kanibalizovat z jiných krajů. Ale ten tlak musí být na ministerstva zdravotnictví, který má dosáhnout toho, aby ta kapacita těch lékařů byla naplněná a potom my připravujeme ty podmínky pro to, aby tady byla ta práce pro ně dobrá. Pane Kubíčku, vnímáte ten dotační program pro lékaře, které sem lákáme do Jihočeského kraje jako kanibalismus vůči ostatním krajům? No rozhodně to tak je. On to není kanibalismus jenom v rámci ostatních krajů, ale v rámci i jednotlivých vlastně okresů. Když se na to podíváte, tak kdo připraví dneska například ordinaci pro zubaře a naláká tam mladé zubaře a má je k dispozici, tak má konkurenční výhodu, ale většinou je bere od někad jinak. Já jsem teda nesledoval přesné počty, ale že bychom sem dostali velkou kvantitu lidí, od jinak to asi není, ale je to takový ten přesun v rámci toho regionu. Vy jste lékařka, dostáváte nabídky, abyste se posunula třeba do Moravskoslezského kraje? Z jiných krajů moc ne, ale jak bylo řečeno, tak i v rámci těch obcí prostě k tady tomu dochází a musím souhlasit, že tohle je především opravdu vinou vlády a ministra zdravotnictví, protože na tohle kraj opravdu nemá zase takový vliv a přesně tak, pokud přistoupíme na tu hru, že si budeme navzájem přetahovat z jednoho kraje do druhého ty lékaře, tak tím nebude těch lékařů nikdy dostatek. A dneska nebo včera jsem slyšela ještě rozhovor teda s panem doktorem Šonkou ohledně vlastně té úhradové vyhlášky, což asi není úplně věc do krajských voleb. Nicméně tam zase to přerozdělení nebo ta alokace těch peněz není taky asi úplně nejrozumnější vzhledem k tomu, že těch ambulantních specialistů a ambulantních lékařů máme nebo praktických lékařů máme málo a těch peněz vlastně i takhle do tohohle rezortu nebo do tohohle segmentu jde třeba méně než řekněme do fakultních nemocnic. Čili budete navrhovat možná i nějaká jiná řešení nebo apely kraje na tu centrální úroveň, než jenom lákání na peníze do Jihočeského kraje, rozumím tomu dobře? No tak legislativně vlastně můžeme, nebo kraj má tuto možnost, takže bylo by to možné.
Takhle, v každém případě síť krajských nemocnic je tady řízená velmi dobře a vlastně to školení jednotlivých lékařů se tady provádět dá. Nicméně nemáte tady pobočku lékařských fakult, což je otázka, zda je to možné nebo to není možné, ale tohle je právě otázka na ministerstvo zdravotnictví, protože my nejsme schopni rozhodnout o tom, jestli by ty kapacity byly, protože víte, že tam to nehraje roli jenom ty klasičtí učitelé, ale i ty lékaři a ta praxe, která je, a ty fakultní nemocnice nejsou v Jihočeském kraji. Takže ten problém může nastat v tom, že ten odliv těch lékařů a například nabídky v Praze ve velkých městech, jako je Brno, nám třeba bude brát i absolventy z jižních Čech. Takže my musíme připravit takové programy, aby oni se chtěli vrátit zpátky. Ale když se s těma mladýma lékařema budete bavit, ona tam není úplně ta první, jakoby ten požadavek na ty finance, aby měli vyšší platy, ale oni chtějí zaměstnání pro manželku, chtějí kvalitní školy pro děti a chtějí bydlení, tak to je. To musím souhlasit. A je pravda, že těch studentů té medicíny nebo těch, kteří dokončí, nemáme zase tak málo, že bychom nebyli schopni si tu svoji kapacitu naplnit, ale je tady velký odliv právě do toho zahraničí. Čili jde o to, aby sem chtěli. Aby tady chtěli zůstávat. Takže se necháme překvapit, s čím přijdete v příštím krajském zastupitelstvu, třeba i vy, za ANO a za Stačilo. No a teď bych se ráda zeptala, jaká je vaše představa o práci ve výborech a komisích. Ve sněmovně to tak asi funguje. Viděla jsem, že vy jste byl předsedou kontrolního výboru v předchozím období, teď tedy ta funkce patří SPD, vy jste místopředsedou, čili taková ta slušnost, která se předpokládá, že opozice dostává tyto funkce. Budete usilovat o funkci předsedy kontrolního výboru v krajském zastupitelstvu? Jste na tom nějak domluvení? No, to jsme na tom domluvení. Ano, já ho chci, ten kontrolní výbor, takže jsme domluveni. A o co byste stála vy, paní Rusová? No tak samozřejmě, že jelikož se do toho krajského zastupitelstva dostaly jenom tři subjekty, z toho v podstatě dva jsou teda opoziční, tak je samozřejmé asi, že předsedu kontrolního výboru bude dělat teda někdo z opozice a i to zastoupení vlastně v tom kontrolním výboru by mělo být především, že jo, jako personálně silnější by měla být teda ta opozice, to asi se shodneme. A jinak i vzhledem k tomu teda zase, jak jsem říkala, se tam dostaly tři subjekty, tak obsazení těch výborů a komisí by mělo být nějak dle mého soudu spravedlivě rozdělené právě mezi nás a až potom by přišly na řadu, řekněme, třeba ty subjekty, které se do toho krajského zastupitelstva nedostaly. A které pan hejtman už avizoval, že by je že tam by je rád také, oslovil. Také rád tak. Oslovil. Ano. Takže vy říkáte, že se budete ucházet o funkci předsedy. Vy byste ráda pracovala kde? Třeba máte představu o nějakém výboru? Tak mojím jako zaměstnáním je lékařka, takže zdravotní a sociální péče je prostě věc, která je mi nejbližší, nebo dozorčí rada nemocnice a podobně. Takže pane Kubíčku, jakou má roli vlastně? Ano, pardon. Jakou má roli ten výbor podle vás? Co má dělat? Protože někdy na úrovni těch obecních zastupitelstev se setkáváme s tím, že někdy ta vedení obcí tvrdí, že mají jenom kontrolovat, jestli jsou splněná usnesení a podobně. Jako co, jak to funguje ve sněmovně? Co kontrolujete? Takhle, za prvý kontrolujeme ty usnesení, to je jedna věc. Druhá věc, kontrolujeme zprávy Nejvyššího kontrolního úřadu. Ale ta třetí věc, kterou bych chtěl rád přenesl na půdu kraje, vznášíme podněty pro ty kontrolní činnosti. To znamená, že dostáváte podnět od starostů, dostáváte podnět od zastupitelů a od občanů a v globálu musíte vyhodnotit, jestli tomu je třeba věnovat pozornost a vznést to na kontrolním výboru a vlastně to delegovat na tu radu kraje nebo na to zastupitelstvo kraje. A vždycky se něco najde, do nějaké problematiky, na kterou se můžete podívat. A nespočívá to pouze v té kontrolní činnosti toho, co se zadá a udělá, ale musí vznikat z kontrolního výboru i některé podněty, pokud jsou oprávněné. Mm-hmm. Čili budete kontrolovat záležitosti, vy to budete asi podporovat, předpokládám. Mm-hmm. No a teď by mě zajímalo, s čím z volebního programu ODS máte problém, proti čemu třeba se budete vymezovat v tom budoucím volebním období? No tak pokud by ODS nějakým způsobem se naopak jako nevymezovalo proti působení cizí armády na našem území, tak to asi by byla věc, která by nám vadila.
A další věcí, že jak už tady bylo zmíněno, máme teda nedostatek lékařů a já nevidím jako úplně šťastné ten nedostatek lékařů suplovat třeba tou videopohotovostí. Neříkám, že to je projekt, který musíme úplně zavrhnout, nicméně nelze suplovat prostě fyzickou osobu telefonem, když to přeženu. Proč si to myslíte? No, protože je tam nebezpečí nějaké? Já se trošku se tady toho právě bojím, že by tam mohlo jako dojít k nějakému prostě poškození zdraví i těch lidí, kteří by na tu pohotovost volali. Jenom telefonicky tak. Ta odpovědnost za tu radu po telefonu tam je? Já když jsem chodila na medicínu, tak u nás se prostě dbalo na to, aby ten pacient byl vždycky důkladně fyzicky vyšetřen. Minimálně jsme ho museli vidět, prohmatat, vyšetřit. A jako nedovolila bych si ani u svých pacientů, že bych někomu předepsala, řeknu, antibiotikum, jenom když by mi poslal fotku třeba svého krku. Mm-hmm. Takže o tomhle se můžete bavit, o cizí armádě asi na krajské úrovni těžko, že? Tomu rozumím. Takže toto z programu ODS, to je věc, která teda mě konkrétně trošku, nepřipadá mi úplně šťastná. Vidíte také v programu krajské ODS něco, s čím se nemůžete ztotožnit? Já jsem prošel všechny programy všech stran a oni se z 95% shodovali, protože ono tam vždycky začínáte doprava, začínáte bydlení, začínáte služby pro obyvatelstvo, integrovaný dopravní systém a to tam měli úplně všichni, kteří fungovali. Já se úplně té pohotovosti nebráním, nicméně jsem si vědom toho, že ta její hlavní služba bude například, když bude chřipková epidemie a je to spíš proti tomu strachu, ty maminky, kteří neví, jak srazit tu teplotu a tak dále, ale pokud bude nějaký problém, tak stejně budete muset s tím pacientem dojít k tomu praktickému lékaři. Neříkám, že to je špatně, ale říkám, že to není vše spasitelné, takhle to fungovat úplně nemůže. Proti cizím armádám se vymezovat nebude, my jsme součástí NATO, tady bychom se úplně neshodli, ale to nepatří na krajskou úroveň, zaplať pánbu. A je tam spousta věcí v rámci nějaké akcelerace, je tam bílá kniha opravy silnic, mostů a tak dále a tak dále. A my máme vlastně tu síť velmi širokou a tam potom bude třeba komunikovat s těma starostama a řešit ty nejpalčivější problémy. A na to nikdy nebude dost peněz. To si řekněme na rovinu, protože ta infrastruktura globálu je na některých místech zanedbaná a musí se ty priority stanovovat. Čili nevidíte nic, co by vám vyloženě vadilo? Není tam nic tak kontroverzního tam nebylo. Já jsem tam nenašel nic, že by tam něco vystavili, nějakou věžpize, jen tak. A co máte vy ve vašem programu, co byste chtěli prosadit, přestože tu sílu reálně nemáte, ale budete třeba o to usilovat, paní Rousová? No tak i vzhledem k tomu, že těsně před volbami byly povodně, tak bychom rádi, aby se nějakým způsobem vlastně ta protipovodňová opatření a vůbec se zhodnotily vlastně ty povodně, aby potom už třeba i ten kraj nebo i v podstatě obce byly třeba lépe připraveni nebo i konkrétní občané lépe připraveni na jednak možnost těch povodní, ale i aby se dali nějaké priority, co by se vlastně mělo udělat, aby se právě těm povodním zamezilo. Takže vyhodnotit vlastně ty povodně a ta protipovodňová opatření. A na co bychom asi chtěli dbát, tak myslím, že trápí lidi nejenom v jižních Čechách, ale u nás také nedostatek bytů nebo nemožnost získání vlastního bydlení, takže tady bychom chtěli vlastně, aby kraj nějakým způsobem se podílel, řekněme třeba na infrastruktuře, na tvorbě infrastruktury právě proto, aby třeba ta výstavba bytová potom mohla na těch obcích započít. Zatím byl program, který podporoval projektovou činnost, tak. Čili aby se posunulo o krok dál. Aby se ještě posunulo dál. A vy, pane Kubíčku? No, je trošku složité, o čem se tady jako bavíme, protože dneska je to vlastně věc těch obcí a ten kraj může v globálu poskytovat nějaké zbytné území, jako brownfieldy a podobné záležitosti, ale tohle opět zase na startování od vlády a pro mě jako zásada je podpora družstevního bydlení, protože to funguje velice dobře a tady se udělala kdysi dávno chyba, že to není podporované z bank, že se to dostalo na nějakou jinou ligu, kde to funguje úplně jinak. Ale máme tam několik programů, na které bychom rádi navázali. První je Krajský investiční fond, který funguje velmi dobře a má výborný multiplikační efekt a určitě víte, že se z toho stavěly školky a zařízení pro ty obce. Ty obce jsou s tím velmi spokojeni a když dojde k dalšímu rozšíření, tak by to bylo velmi příjemné.
A pak existuje ještě program na obnovu venkova, který byl trošku upozadněn, aby jsme přes naše starosty rádi, aby byl tento program posílen. Jestli víte, to jsou vlastně ty investiční akce, které nejsou podporovány ze státu. Jsou to ty malé kanalizace, malé chodníky. Asi a do tak 300 tisíc nebo taková ano, nějaká hranice tak. Tam je. Ano. A je potom třeba nalézt nějakou, řekněme, kvantifikaci velikosti té obce, do které by ten program mohl být. A ten byl program velmi užitečný a já jsem objížděl ty starosty, oni potom velmi volají a to si myslím, že by bylo dobré. A pak ještě jeden program, který se jmenuje to na podporu výstavby sportovišť v okresních městech, tam, kde by měli připravené projekty. Byli bychom rádi, kdyby se uvolnili některé krajské projekty s tím, že by participoval kraj na těch projektech toho okresního města, protože to je to centrum pro ně. A my jsme kdysi dávno ten program ještě měli připravený s Národní sportovní agenturou, ale tam bohužel k tomu, že by se dělal to financování třetina, tak nedošlo k naplnění finančních prostředků na Národní sportovní agentuře a ty prostředky ty jsou opravdu zanedbatelné pro to, aby se to dalo podporovat. Na druhé straně si myslím, že to sportování je jedna z těch věcí, které ušetří spoustu prostředků, protože děti budou mít kam chodit, budou méně nemocní a nebudeme investovat tolik do té zdravotní péče. Takže svůj význam to má, tak to bychom chtěli prosadit. Já už jsem se chtěla rozloučit, ale vy jste mě teď inspiroval ještě k poslední otázce. Říkáte podporovat v okresních městech výstavbu sportovišť, ale ta otázka, která tady neustále se objevuje, je, jestli také podporovat z veřejných prostředků ty profesionální nebo poloprofesionální kluby špičkové. Jak se na to díváte? To je strašně těžká otázka. Ono v některých zemích je to nastavené, že to je čistě komerční sféra, která někde funguje v rámci televizních práv a tak dále a tak dále. A myslím si, že žádné to krajské město nemůže třeba na 100% financovat 4-5 špičkových klubů. To řeknu hokej, fotbal, volejbal a tak dále. A vždycky by si teda mělo vybrat tu prioritu číslo 1, to znamená to, co přináší největší prospěch pro ty občany a možná i nejvíc viditelňuje ten kraj. A o tom můžeme vést debatu. Co vy si o tom myslíte? Já teda se musím přiznat, že na tohle taky nejsem schopná nějakým způsobem asi odpovědět úplně. Určitě podporovat sportovce je dobrý nápad, ale tadyhle s těma teda profesionálníma sportovcema to prostě nejsem schopná odpovědět. Já teda jenom takovou maličkost, jo. Oni ty profesionální sportovci jsou vzory. Když nebudete mít ty vzory, tak ta mládež se nebude k tomu upínat. Já si vždycky pamatuju, když je úspěch ve fotbale, v hokeji, kolik mládeže se hlásí, začne to dělat a nějak to funguje. Tohle je pro mě prospěšné a to není úplně zabít. A my nemáme úplně tu ekonomiku tak silnou, aby ty profesionální kluby byly schopné fungovat úplně čistě bez té veřejné podpory. Ale o té míře se můžeme bavit. Možná by bylo potom dobré, kdyby ty profesionální sportovci to nějakým způsobem v uvozovkách vraceli, třeba že se budou podílet, já nevím, i v tom hokeji, třeba na tréninzích nebo něčem podobném, nebo že by tam aspoň se přišli teda těm malým dětem, teda jak říkáte, když to jsou vzory ukázat a to oni ale dělají. Jo, ano, já vím, můj syn chodí na hokej a má tam taky, takže jo. Dokonce dělají návštěvy nemocnic a tak dále, což bych jim nevyčítal, to je správný. Podporovat to tak. Ano, přesně tak. Tak, vypadá to, že bude o čem diskutovat a my jsme vám, milí diváci, dnes představili novou jihočeskou opozici, lékařku a lídrini subjektu Stačilo Kateřinu Jurousovou a šéfa klubu ANO Romana Kubíčka. Uvidíme se brzy určitě zase na krajském zastupitelstvu. Loučí se s vámi Libuše Kolářová a naši hosté. Děkujeme za pozvání. Děkujeme za pozvání, hezký den.